24 152 hlasů Karel Gott. Dobrý večer. Ano, je to skutečně 24 159 hlasů. Na druhém místě Petr Muk 9983 hlasů a na třetím místě Bohuš Matuš 5661 hlasů. Dobrý večer. Kdybych měl poděkovat každému, komu vděčím za to, že tady opět stojím, pak si nutně musím vzpomenout na moje úplně první producenty, svoje rodiče. Že kdyby mě nevyprodukovali, tak tady nebude. Víte, oni možná byli první, kteří vycítili v mém hlase jakési napětí. Otec si to samozřejmě vysvětlil po svém a chtěl, abych byl elektrikářem. No, ale... Hned po nich chci adresovat svůj velký dík televizním divákům. Vážím si jejich stálosti, přesto, že z toho koláče jejich přízně si ukrajuje stále početnější a kvalitnější konkurence. A právě protože kvalitnější, o to víc mě to těší. Protože jsem ve společnosti dobré a zdravé konkurence a cítím se v ní dobře. Moc děkuju. Vítězem kategorie zpěvák se stal Karel Gott. Cenu předával Felix Slováček. Děkujeme, blahopřejeme. Děkujeme.